Mlhovina Reinok je planetární mlhovina ve vzdálenosti asi 18 000 světelných let od Země v souhvězdí Oltáře. Planetární mlhoviny vznikají tak, že hvězdě, jejíž hmotnost nepřesahuje o něco víc než dvě slunce, dojde palivo. Hvězda odhodí své vnější vrstvy, z nichž se stane mlhovina a z jejího jádra se stane bílý trpaslík. Více jsme si to popisovali v našich filmech o Slunci. Co je na této mlhovině zajímavé, je i to, že oproti ostatním známým mlhovinám je velice malá. Její průměr nepřesahuje ani šestinu světelného roku, tedy je asi jenom 170krát větší než oběžná dráha Neptunu. Ale proč je vlastně takto malinká? Důvod se skrývá v jejím stáří. Jedná se totiž o absolutně nejmladší známou mlhovinu, takže zatím nedostala moc času na to, aby se rozplynula do okolí. Na jejím místě se původně nacházela proměnná hvězda se jménem V839 Aré, u které v roce 1980 došlo k velikému poklesu jasnosti. Důvod byl objasněn až v roce 1993, kdy se na hvězdu podíval Hubbleův vesmírný dalekohled a zjistil, že hvězda ukončila svůj život a rozplynula se v mlhovinu. Protože jasnost hvězdy poklesla v roce 1980, je zřejmé, že mlhovina vznikla právě v tomto roce. V den vytvoření tohoto videa je tedy stará pouze 44 let. Protože se ale od nás nachází 18 000 světelných let daleko, světlu z ní trvá 18 000 let, než k nám dorazí. To znamená, že jsme ji poprvé uviděli před 44 lety, ale doopravdy je stará až asi 18 000 let.